Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Leon Coukerník. Soukerníku tady mladých, tak ano. Tady si vemte, prosím, pití. Neptejte se mě na prádlo, prádlo nebalím. No a já vám naleju zvlášť. Tak, pan Leon Coukerník je člověk s pozoruhodným příběhem. Začínal v Česku jako prodavač starožitností, že jo? Nebo obchodník se starožitnostma. Dneska je majitel kasína v Rozvadově, který je největší v Evropě. Tak nějak se to dá říct, já nekoukám na to, co je největší. Ale, koukám, aby to šlo dobře. No ale je největší. No tak je tam kolem... Je to, myslíte si, že ta v pokru se hraje u vás, že jo? Ano, tisícovky zaměstnanců a je tam 500 000 klientů ročně. Tisíc zaměstnanců? Ano, ano. A 500 000 klientů ročně? Ano. To je pozoruhodný. Na druhou stranu, děkuji. Vy jste to začal budovat v Rozvadově, kde byl jenom přechod v té době, ne? No byl tam přechod a tak nějak náhodou jsem se tam objevil. Byl prodej pozemek, koupil jsem ten pozemek a měli zájem o to nějaký jiný lidi, aby od mě to koupili, neprodal jsem to a řekl, postavím to sám. Postavím Takže jsem začal na Rozvadově, prostě v obci, který bydlí nějakých 500-600 obyvatel, stavět takovouhle věc. A, no ale měli bychom k tomu říct, že vy jste s tím měl zkušenost, protože vy jste hrál jako pokr. No jasně, já jsem hrál už dá se říct od dětství, ale takový ten profesionální pokr. Ne, ale počkejte, ale to dětství si projde. Ano. To vaše dětství je obzvlášť dobrodružný. Děkuji. Vy jste se narodil v Moskvě, že? Ano. V Moskvě, v židovské rodině, ano. Pak jste odjeli do Izraele. Tatínek matematik, maminka fyzik, ano. Tatínek matematik, ano. Maminka fyzička. A maminka je profesionál v šachech. Maminka profesionál v šachu. Pak jste byli nějaký čas v Izraeli. Ano. Vy jste pak šel do Kanady. Do Itálie, pak do Kanady. Do Itálie, pak do Kanady. Kanady jsem se naučil starožitnosti. V Kanadě. Ano, a přijel jsem sem do České republiky v roce 1993 na týden. Na týden. A zůstal jsem do dneška. Se protáhlo, co? No, a vy jste přijel na týden sem s čím, jako turista? No, tak jakože jedu, protože kamarád z Toronto byl Čech, říkal, hele, pojed, přemluval mě asi rok. Abyste a po roce prostě s jedním batuhem jsem sem přijel a už jsem nekoukal zpátku, tam jsme volali nějakého Poláka, aby zabalil do krabic věci z toho bytu a poslali sem. Aha. No a počkejte, a tady jste začal obchodovat se starožitnostma? Byl tady statní podnik Saluna a v tom podniku pracovala nějaká paní Javorská, která mě vzala, poněvadž jsem mluvil hodně řečí, dneska mluvil 8 řečí, předtím jsem mluvil o dvě míň, o češtinu a němčinu, jsem mluvil 6 řečí. Prostě byl jsem šikovný, prodával jsem velmi dobře, takže ten podnik se zabýval tím, že vzali do komisního prodejnice, dal jste 10% podniku, mohl jste prodávat tím pádem i svý věci, takže jsem oběhnul pár bazarů, nakoupil odpoledne, jsem to dal do starožitnosti a vlastně věci v těch starožitnostech statních tenkrát ano, prodával. Ano. No a pak jste měl svůj obchod? Pak jsem měl první obchod, jsem otevřel v Devících, než je z armády, pak jsem otevřel obchod v Pařížské ulici, ta Pařížská byla poslední, ale otevřel jsem obchod ve Washingtonu a v New Yorku. Takže v Pařížské, ve Washingtonu, v New Yorku, ale vím, že v Praze, když jste byl, tak u vás nakupovala pražská smetánka starožitnosti, ne? Nakupovali úplně top man, poněvadž jsem vždycky byl názor takového koupit špičkovou věc, nešlo jenom o cenu, šlo o to koupit věc jinou, hodnotu, než mají všude. Jo, jo. No a vy jste ten pokr hrál od dětství, říkáte? Ano. No ale tak vy jste vyhrál, já jsem to viděl na videu někde, to bylo mistrovství světa, nebo co to bylo? No nějaký různý mistrovství jsem vyhrával, jsem tam, no. No, no tak taky se patří prohrát, že jo?
Když se prohrává, tak se jde jak pod kobercem potichu domů, nikomu se neříká. Když se vyhrává, tak se slaví. Že? Tak se slaví. Tak důležitá je pak ta dlouhodobá bilance, aby to bylo spíš v plusu, ne? Ano. No ale teď ještě, aby jsme to dokončili. Takže vy jste měl ten obchod, tady jste prodával starožitnosti. A co vás vedlo k tomu, že najednou jste toho nechal a šlo jste stavět tadyhle? Jasně, v té době jsem měl obchod v Pařížské ulici, když jsem začal stavit kasino a v New Yorku a ve Washingtonu. Jenže ten obchod bez mě zase nefungoval tolik. Musel jsem vždycky cestovat mezi těma třema bodama. Kde se jsem objevil, tak jsem si tam pozval klienty, ty přijeli, nakoupili. Když jsem tam měl parťáka nebo prodavačku nějakou, tak nechtěli vůbec nic kupovat. Takže to zase one man show. Jo. A víte, co si myslím? To jsem právě se vás chtěl zeptat. Já myslím, že Češi obecně moc nadaný nejsou na obchod. No já si myslím, že jsou moc nadaný Češi. Jo. Moc nadaný, to jste naumilo. To jste měl dělat tu talk show v Německu nebo někde. Jo. Říkáte, že Češi nejsou nadaný. Myslím si, že... jsou nadaný národ. Národ, jo, ale ano. Obchod zrovna... Ale i na obchod, ne tak jako my Židi, no, samozřejmě, takhle. Ale to... Ale jsou tu lidi, kteří jsou na to nadaný, ale v tom globálu mě to nepřijde tak, že... Já jsem potkal jenom ty dobrý Češi, nevím, kam chodíte. Ale to já taky, ale já s nima neobchoduju, vy s nima obchodujete, tak to možná poznáte, no. Podívejte se, otevřel jsem v 94. roce na ČES armáde, otevřel jsem obchod. A jedin z první, kdo tam přišel, pan prezident Havel. Jo, ano, ale neobchodovat, něco si koupit. Koupit, protože oni v Dolostřelecké ulici tenkrát koupili. Jo, tak takhle vám se zdají Češi jako dobrý obchodníci, že u vás hodně kroku nakupovali, no to chápu. Ale já jsem byl ten, který má ty věci krásně. Já vám to věřím. To znamená, to je radost. Představte si, že je teplý den a někdo prodává zmrzlinu. Máte rozumět? No, to je stejný. To je stejný. Prostě stavíte dům a někdo vám prostě sežene do toho domu nádherný obraz, nádhernou komodu. No a teďko počkejte. No to jsme tady neřekli. Mm-hmm. Vy jste byl velký přítel s Karlem Gottem, že jo? Ano. A dokonce jste tam ukrýval paní Gottovou, když měla těžký chvíle s dětma, že jo? Já jsem to, tehdy jsem o vás slyšel poprvé, no tady jste s panem Karlem. Ano. Že ona je někde tam u vás a já jsem zjišťoval, kde to je. Karel mě poprosil, aby jsem se postaral prostě o děti, o Ivanku, až prostě odejde, aby bylo dostojný, protože samozřejmě vědělo se, že to bude velmi, velmi aktivní taková, takových těch 14 dní, než se udělá se ten, než se to trošku sklidní. A samozřejmě měli jsme je odvést, nicméně Ivanka jela sama, tak se ze sebou přivezla novináře. Jak kdyby jsme je odvezli my, tak by novináře nebyli. Tak by to nevěděli. No, tak by se méně psalo, no. A přivezla novináře, takže to tam oblíhali. No, přivezla, za ní na motorce někdo jel, sledoval, že jo. Jo. Jinak každopádně prostě se to tam byla a dá se říct, že jsme to tam nějakým způsobem organizovali. Přečkali. No. A teďko ještě teda tady... Bylo to přání Karla. Bylo, já vím, jo. Tehdy jsem o vás poprvé slyšel. No a já o vás slyšel iše předtím. Jo. Ale... Ne, ale zajímavé je, že o vás nepíšou jako ty Forbes a Business a Hospodářský novin a tak, jako to vaše... Byl jsem na titulci Forbesu. Jo, protože ten váš obchodní výsledek je fascinující. Kolik je obrat tam? Gigantický obrat, oni to vyjde teďka ve sbírkách, přečtete si to, já úplně takhle z fleku to nedám. Ale je to nejúspěšnější biznes tady, co se týče živýho hrání tady široko daleko i po Evropě. Jo. Ano. Ne, to je úchvatný něčím, protože vlastně ve spojení s tím rozvadovem. 96% klientů jsou cizince. 96%? 4% klientů máme Češi. Jo. No, ale to daleko. Není daleko, ale... Počkejte, 4% z 500 000 jsou 20 000 navštěv. To je hodně na Českou republiku. Jo. No jasně, tak máte v Evropě máte spoustu států, tam jezdí z celého světu, že jo, lidi. No prosím vás, a určitě by se někdo zeptal, jestli dáváte taky peníze na charitu? No tak samozřejmě, to je povinnost každého úspěšného podnikatele. Bez toho by ten život nebyl tak veselý.
No ne, tak... Jinom brát, jo. Já vím, ale oni se vždycky, když je to spojený s kasínem, tak mají všichni představu, že to jde opravdu o tu trhačku. Tak... Já velmi rád, velmi rád. Pokud vím, že to je prostě lokálně plzeňským regionu, podporuji široký záběr aktivit a slyším na různé problémy a tak dále. A na ní měli to prostě podpořit. Jo. Tak to je od vás hezký. Mám rád, i umělce podporuje, že? Vy podporujete i umělce? No a... To je to, že jsem vás objevil pozdě, no. Ale tak to je samozřejmě krásný a od vás pěkný. No a vy máte dvě děti? Dvě krásné děti. Dvě krásné děti, pardon. To ulítlo z huby, úplně neuvařený. No, já mám normální čtyři, ale... Vždycky někdo musí mít víc. No, když ne v pokru, tak aspoň v tomhle. To byl můj pokr, víte? No, tak... A něco vám řeknu, a ta karta nikdy nepřijde taky, jako. No, ale na vaše paní tam je s vámi celou dobu. Ano. Dobrý večer, madam. Bílý, madam. Ne, ne, tak ono to je provoz, který... Do kasínu, myslíte? Ne, do kasína ne, stará se o děti, užívá si ne, ale, života. No dobře, ale... Stará se o mě. Bova, no bode. Nemusím balit pradlo, no. Jak jsi začal. To, no ne, tak my jsme troskyči takový no, tady. No ne, no. Si balíme pradlo. Prosím vás, a ještě mě řekněte, když sbíráte to umění, tak vy si zatím i dojedete někam, nebo vyhlídnete něco a jdete si po tom kousku, abyste ho měl, jo? No tak určitě cíleně a určitě... Hned se takového něco, co obzvlášť milujete, na čem obzvlášť lpíte. Ono to je vždycky momentální, tu novou věc, když přijde, tak ji hrozně dlouho obdivujete. Pak zase obdivujete nějakou jinou věc a těch různých uměleckých předmětů docela hodně mám. Podařilo se... Asi kolik tak asi? No, nevím, tak to chce. Ono čísla... neznamená i kvalitu. Já vím, že ale jenom tak jsem se zeptal. No, tak prostě. Si to je 100 kousků, 500 kousků. Je to překrásná sbírka českého umění a rád ji tady prezentuji a rád ji dávám do různých... A co tam máte z českého umění? Co? No třeba Alfons Mucha, já nevím, Emil Fila, Čapek. No, tak to jste to vybrabčil všechno, co tu bylo. Ne. Já jsem to neodvezl do Vietnamu. Já vím, že je to tady. Je to tady. Dokonce posledního Muchu jsem převez z Chicago, jo? A jo. Jsem platil DPH za ní. No. Leon Soukerník! Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na stranou buď divadla Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně. A teďko ještě nám Adam Mišík zaspívá. Jako bouře, co se blíží, někde vdali, až mi do našich uší. Teď to přijde, jen ten záblesk ve tvý tváři. Kdybych měl umřít, chci tu tady svoji duši. Celou tobě chtěl bych dát ti. A ti chráníš jako srdce na tvý dlaně. Kdybych to měl skončit, tak to bude teď. Byl tu láhev a poslední sex, jen poslední zážek, není třetí zpět. Co ty víš, co ty víš, co ty víš. A kdybych to měl skončit, tak to bude teď. Byl tu láhev a poslední sex, jen poslední zážek, co ty víš, co ty víš, co ty víš. Dobrý večer.
abym cię miosem zawolał. Miosem ci dziś prawdę. I dziś kito mu odulat. Ja myślę, że tu zwładną. A czekala si na mnie, czekala si marnie. Posloucháš, jestli mi odpustíš, já chci ti něco říct. Na tohle nejde zapomenout, když se díváš do mých očí. Na tebe nejde zapomenout, když se díváš do mých očí. Teď už dobyl, vrátím se za tebou, do konce dní. Usínal jsem na zemi studený, čekal na spasení, než jsi přišla ty, než jsi přišla ty, než jsi přišla ty, na tohle nejde zapomenout. Když se díváš do mých očí, zapomenout. Když se díváš do mých očí,